Já vás vítám u dalšího vydání ze hry Farming Simulator 2017. V minulém díle jsme si ukázali osetí pole pšenicí. V tomto díle si ukážeme pokropení umělým hnojivem a použijeme na to tento stroj. Tento stroj je mohutný sice, dá se jenom zakoupit tady v obchodě, ve hře, není stažený. Proto taky málo co v něm funguje, myslím se, že jediné co v něm funguje, tak jsou asi tady. Skutky, jinak vůbec nic, musel předvíst. Je to prostě takovýhle monstrum, to se rozloží, má to dost velký rozsah, to radši dáme takhle. Tak, skupí to před sebe. No, to je jediné, co to dělá, ale zkusí, pokropí to. Skábeně to vypadá takhle, když je to rozložený. Já chci nic dělat s tím jinýho. Čili se jenom všechno kola. Se jenom obyčejní světla. Myslím, při skládce jako se zvedají, ale nějak normálně nejdou jako by sklopit nic. Mám ty přední, zadní, pracovní, opět zase blinkry, směrovky, no a tak dále. A to rychle složíme, ať můžeme vyrazit. Možná to ještě asi, dokoupíme asi hnojivo ještě. Pokropíme to pole, co jsme dělali minule, když se udržujeme. Mám to plnou rychlostí, přesto to sice jenom skočí. Vybočili, nevadí, stejně to je strniště jenom. Počkat. Tady to pole už nevím. Nemáme ho moc, ale to pole. Tak, máme. Jde páka, nic se nehybem, on prostě, že pedály se nehybou, nic. Tady to max, tady to ukazuje ten. Bohužel to je úplný, takže tady nejde dát točička. A tam vidíte, že se zvedá akorát rychlost, to je jediný, co to dělá. Jsou je blikačky, světla, to všecko zrcátka. Nějak absolutně nic jiného nefunguje, takže to... Zrovna tohle to je asi to nejhorší. No. Péčku zpustím, ale mám to se. Nevím, jak se vyhnu tam tomu stromu, nevím, jestli to ten, jestli to nebude vadit, jestli bude vadit, nebude vadit. Jo, vadí. Jo, počkej, on je tam ten. Kdyby to byl. Jo, kdyby to byl čistě strom, tak to projede. A jelikož tam je ten sloup vysokého napětí, tak proto to nemůžeme projet. To bylo dřevina, já čistě jenom strom, tak to bude fachat, ale prostě nějak nejde. Takže kvůli tomu toto nápoložím, jinak tak to normálně projede. Vidíte, tam je normálně stromem, se dá normálně projet. Takže jsou i nějaký chyby no, v té hře prostě. Vidíte, 11 km v hodině to jede, když ho zaplí. Pak si ukážeme, kolik to jakoby maže, když je složený nebo vyplí. Když spotřeba je tak kolem těch 8 litrů. Jo, tady jsme vypočili. Tady je dobrý, že nemusíme nic zvedat, protože to ani nejde, že jo. Prostě jen točíme, točíme. Točíme. Thank you.
Tak, nevím, jestli se vejdu přímo mezi ty stromy. Vysoký napětí, no, tady vidíte, jak se zelenalo už rovno. Takže musím jako nějak pitelně koukat na upravení půdy. Ale jo, to snad dáme. Měl bych v tom být problém. Je orientační podklad právě ten slouk. Takže jo, otázka projede, neprojede, neprojede. Jo, vyšlo to. Chytil jsem se to neodečítá, když to, když nejste na poli. Propíme, teď je dobře vidět ten rozdíl mezi pokropeným a nepokropeným. Taky já musím trošku speciálně vyhnout, protože tam se souhnout jak opět. Teď to bude jakoby dost těžké. Jo, tak to udělám. Žál, no, plně u stromů, to dělá dost špatně. Takže tady koukám, že nemáme kusy plné. Ještě. Dobrý. Myslím, že už to všechno máme. No, docela rychlý to tady, no. A už jsme se tady do stromů, jak jsou blázni. Sloupem jsme projeli, ale stromem nikoli. Čekáme, co se složí. To se mají se ty ramena jako zvedají. Vidíte, co spustili. Složíme, dáme do detailu. Vidíte, co se rozdvíhli. Super. Tak, teď si ukážeme jízdní vlastnosti ještě rychle, protože jdeme zpátky už. Maximálně to vytáhá. Tak plus minus těch 52-53 km hodině. To spotřeba plně rychlosti 11. Takže tady to můžeme jakoby obět. Bacha, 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 tlačka. Je na tu popelnici, ty hero. Nic mi to nenechá zadarmo, no prostě. Buď se to musí přejet, nebo nabourám, nepustím.
Dobrý. Vypnem. Zběhneme, je to čistit moc nebudem. Zdržeme vrátka. Či co proč zdí zrovna. Dobrá, no. Tak jsme zase něco udělali navíc. Příště už nás bude asi následovat jenom sklizeň. Takže si ukážeme klasicky kombajn použití. Budeme to sklízet s touto lištou, kterou odsuneme, odtáhneme, připravíme to, pokosíme to. Budu muset přidat druhý traktor, to ještě nevím, když tak zkuste dolů napsat, jaký by, s kterým by se to mělo odvážet, jestli s Klasem nebo New Hollandem. Nebo nějakým jiným, ale mám zatím jen tyhle ty dva. Podle, jak jste si všimli, tak ten Klas je o trošku lepší v tomhletom. Zde má víc funkcí, že jo. Má víc funkcí a kopnutí. To znáte, no, to už jsem vám ukazoval. Jenom takový je jiná rychlo. Zavřem, na něj. Tak, to si doma v komentářích rozhodněte. Čím víc hlasů bude buď pro Klase, anebo pro toho New Hollanda, tak to má s tím sebe volá, že plodina. Teď ještě nevím, jestli se to bude odvážet sem do sil, nebo jestli se to bude jenom prodávat, ale podle stavu peněz to vypadá i na to, že bychom to jakoby prodávali rovnou. Už tak o tom taky můžete pohlasovat, případně to prostě odvážet rovnou. No, to pak si přepostatíme tím fešákem, no, si to vemem. Je to zase stažený mod prostě. Je to 725. Víte, že to má i tyhle ty limitovaný edicle, záhadu je sám monster, vykreslený, no to říkám. Takže se ukážem příště. Opět, jako vždycky na závěr, opět to komentujte, lajkujte, sdílejte, odebírejte kanál. Koukejte se na Facebook stránku, která je v popisku videa. Pište, co vás napadne, hlavně tam hlasujte, kterým traktorem se pro sebe odvážet. Co byste změnili, zlepšili, co byste chtěli vidět, nechtěli. Opět se můžete ptát na mapu, není v tom problém. A tak, no. Takže opět zase zakončujeme. A budu se na vás těšit u dalšího pokračování, které snad vyjde v následujících dnech, tak uvidíme. Jak to dopadne, pište, můžete psát zprávy, komentáře, co chcete. Tak se mějte a zdárec.